Co mám dělat? Co mám teď dělat, kámo? Já nevím, co mám dělat! Čau lidi, tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady opět po dlouhé době máme Five Nights at Freddy's 2. Jsem velice rád, že se vám líbí minulý epizody. Budu velice rád, když mi tady ukážete vaši podporu lajkem a když tady bude 10 000 lajků do 24 hodin, uděláte mi tím velkou radost. Samozřejmě, odběr, zvoneček, znáte to. Máme brzo 650 000 odběratelů, což je velmi dobrý. Díky moc, vážím si taky toho, že nová kolekce merče je u vás snad nejoblíbenější, co se týče ohlasů, co se týče prodejů a co se týče všeho. No a kvůli tomu se taky ten merch rychle vyprodával, že jestli by si měl zájem o mikiny, trika, batohy, je tam toho spoustu, běž se podívat, v popise videa máš odkaz. Když objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube komunity a budeš mít třeba čepice jako já, když si objednáš, víš jak, brácho. Znáš to, follow na Instagram taky neuškodí, je to zdarma a snažím se tam být co nejvíc aktivní, je tam content pro vás, který tady na YouTube neuvidíte. No a já už nebudu zdržovat, rozhodně tady to video sledujte až do konce, pohodlně se usaďte, vemte si něco k jídlu, k pití, ať můžete prskat a jdeme na to, let's go! Five Nights at Freddy's 2, noc číslo 3. Tak, tady ta noc by měla už být hodně těžká, já jsem si koukal na nějaký YouTube videa, jak to hrajou nějaký lidi a četl jsem si vaše rady v komentářích, díky moc, když tak mi je pište i teďkon do komentářů, nicméně já tady mutnu ten hovor a já jsem teďkon zapomněl, jak se svítí, počkej, jo, co to dalo, dobrý, OK, já teďko musím každou sekundu tohleto držet a bylo mi řečeno, že bych prej měl taky dělat jednu věc a to je to, že vždycky, když dám takhle dolů tu kameru, hned si mám dát tu masku. Prej je to dobrý, kvůli tomu, že, už sem někdo jde, dobrý, je tam Foxy, hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobrý, to si myslím, že stačí, v pohodě, Foxy tam furt je, ale myslím si, že snad dobrý, ještě jednou, dobrý, hele, vypadá to, že Foxy je v klidu, hej kámo, já jsem úplně zmatenej, já ani neumím mluvit teď z toho. Dobrý, všechno je v klidu, všechno je v pohodě, dobrý. Musím tady to natahovat, ten music box tady musím teď pořád natahovat, dobrý, schovám se, všechno je v klidu, double check, OK, pohoda. Hele, teď je to fakt, jakoby pro mě minimálně, strašně hardcore. Jakože bez ironie, jo, já tady nehraju nějaký šaškárny, opravdu se toho bojím prostě, Five Nights at Freddy's je hra, kterou jsem nikdy v minulosti nechtěl začít točit, teď už ji točím a jako zvykl jsem si na to, ale furt se toho jako bojím. Je to jedna z mála hororovek, který fakt jako nemusím, protože se jich bojím. 1, 2, 3, 4, 5, dáme tady 6krát, víš co, ať se neřekne, brácho, ať se neřekne, vypadni, dobrý, už tam není, bo neměl by tam být, hele, šachty, něco v šachtách, hele, počkej, já musím tohleto natáhnout, dělej, táhni, ha! Dobrý, v pohodě, jsem v klidu, dobrý, jsem v pohodě, OK, pohodička, dobrý, hele, jak to vypadá tady, v pohodě, kámo, to je úplně o nervy tady to. A, schovat se, dobrý, v pohodě, hele, ventilace, někdo bude ve ventce, někdo bude, 1, 2, 3, 4, 5, dobrý, rychle se schovám pro jistotu, 1, 2, 3, ukáž, 1, 2, 3, 4, 5, ježi, no tak, zmizni už, Foxy! Vypadni! Dobrý, už tam není. Jak to vypadá tady? Tady to je v pohodě. Počkej, rychle musím tady to natočit. Dělej. A rychle se schovat. Dobrý. Jsem v pohodě. Ukaž. Něco tady. Dobrý. Rychle. Natahuj. Kámo. Já se bojím. Já tu hru nenávidím, kámo. Já nemám rád. Jako sorry, ale prostě nemám rád tady tu videohru. Hele, tady je tady ten týpek. A nevím, jak se ho mám ale zbavit. Hele, na těch videích vypadala ta noc jako docela těžší. Hele, ty seš tady teď. Ne, nejseš. Tak ty seš tady. Kde je tady? Kde je v těch? Hele, jenom tady ten týpek, dobrý, v pohodě. Natáhni music box, dělej, tahej. A rychle se schovej. A, dobrý, v pohodě, vypadá to v klidu. Ještě se to radši nasadím pro jistotu. Dobrý, v pohodě, vypadá to v pohodě, hele, jsme v klidu. Já to teď určitě zakřikl! Ty vole, prosím, ať jsem v pohodě. Dobrý, nice, 1, 2, 3, 4, 5, dobrý. Teď už jsem, jdi pryč, vole. Jdi pryč, kámo, táhni, už, 1, 2, 3, 4, 5, dobrý, rychle, natáhni, tahej, dobrý, schovej se, v pohodě, o, počkej, 1, 2, 3, měl by být pryč, proč nejseš pryč, vypadni, já se strašně bojím, kámo, natahuj, tak rychle, schovej se, dobrý, jsem v pohodě, je tady ten Freddy Jásek tady je, ale já nevím, co s tím Freddy mám dělat, mám se schovat takhle, já si počkám, až přijde sem do té kanceláře za mnou, hi, ticho, děkuju, o, Freddy, vypadni, zmizni, táhni do pekla, satane, 1, 2, 3, 4, 5, čekej,
Počkej, dobrý. Tak, teď tady musím být schovaný. Oh no. Oh no, ta skřínka, kámo, ne, skřínka, natáhni se, já chcípnu, já nechci umřít, bože, dobrý, v pohodě, v klidu, je tady něco, nebo někdo, dobrý, v klidu, dobrý, natahuj, tak, je tady něco, je tady Čika, čau Čiko, měj se krásně, dobrý, Čika je tam, to je v pohodě asi, hádám, že to je v klidu, teď mě zabije, kámo, budu úplně toho nejc litovat, dobrý. Hele, máme 4 hodiny ráno, kámo, a neříkej mi, že já to dám na první pokus. Já jsem to nechtěl točit tady to video, páč jsem se toho prostě extrémně bál. Oh no. Pryč. Satani, choďte do pryč. Dobrý, hele, tady je Čika. Okej, okay, natáhnu box. Počkej, schovat. Počkej, tady jsou 2 Čiky, tady jedna ta stará a jedna ta nová, ne? Já se nemýlím. Oh no. Já nevím, co mám teď dělat. V pravý je Čika a v levý je Bonnie. Co mám dělat? Tak rychle. Tak teďkon se budu muset určitě schovat. To bylo dost rychlý. Neříkej, že to nebylo rychlý tohleto. Dobrý, v pohodě, ještě jednou. Rychle. Tahej. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A víckrát to udělám pro jistotu. Dobrý, v pohodě. Ukáž. Dobrý, počkej, žádný haj. Natahuj, kámo, za chvilku to dám. Já to dám na první pokus. Neříkej, že já to dám na první pokus, já tomu nevěřím. Kámo, velmi nice. Počkej, co to je? Dobře jsem si to vzal na sebe. Dobře jsem to vypočítal, hele, tam je týpek. Rychle si na sebe vezmu. 1, 2, 3, 4, nevím, jak dlouho to mám mít na sobě, každopádně podle mě už to stačí. Hele. Teď mi buď chcípne baterka, flashlight, jako baterka, chápeš, ne, jako baterka do ovladače, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pro jistotu, vezmu si to na sebe, dobrý, už tam není, pro jistotu si na sebe ještě vezmu, kámo, je 5 hodin, neříkej mi, počkej, ne, já jsem se chtěl schovat takhle, proč jsem šel do té kamery, jestli tam furt je, dámy a pánové, kdo dal na první pokus 3. noc, já jsem to dlouho nehrál, já jsem si úplně bál, jak výjdu ze cviku. A já jsem to dal na první pokus. Točím tady to video zatím jenom 10 minut a dal jsem to jako pán, dámy a pánové. To si zaslouží váš palec nahoru, doufám. Každopádně, hele, tady máme Bonnie. Je tady nějaká ukázka, nějaká cutscéna. Co se tam děje? Bude tam nějaký jumpscare? Vystraší mě. Počkej! Já jsem jako Freddy! To není cutscéna. Co se tady děje? Čau, Čiko! Okej. Okay. A hele, tam byl Freddy, it's me, bylo vlevo nahoře napsaný, dámy a pánové, tohle to byla 3. noc, ale my nekončíme, jdu vyzkoušet 4. noc, jo. Bude to podle mě ještě větší hardcore, podle mě to dneska nedám, ale koukejte až do konce, jo, možná to zvládnu. Nicméně já se docela bojím, mám docela strach, ticho buď, dobrý, v pohodě, sem pojď, dobrý, tu. Hele, tam je Čika, teda Čika, Foxy, tam byla nahoře, já jsem ji tam viděl, viděli jste ji taky, čum, tady nahoře. Co se děje, dobrý, v pohodě, v klidu, všechno v klidu. Tuturu. Nebude tady nějaká novinka? Já doufám, že nebude, jako. Dělej, dobrý. To vypadá tady, v pohodě. Oh no. C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pro jistotu víckrát to udělám, víš jak. Chápeš? Je to jistotka, musím ho 5krát osvětlit, osvítit. Furt tam je, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jdi pryč už, kamo. Dobrý, hele, už je asi pryč. Dělej. A rychle se schovej. Oh no, co se děje? Co se tady děje? Kam já mám strach? Jaký hello? Shut up! Prosím, buď ticho. A hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pro jistotu to udělám. Pro jistotu. Jistota. Co se tady děje? Dobrý, v pohodě. 1, 2, 3, 4, 5. OK. Počkej. Jaký hello? Teď pryč. Je tady někdo? Není tady nikdo? Dobrý, v pohodě. Rychle utočit tou music boxem, kam já jsem úplně zmatený. Mně přijde, že tady dělám úplně hromadu chyb, přitom to tady hraju jako profesionál, brácho. Ne, dobrý, hele. Konec toho plácání same sebe po zádech, jak se říká, samochovála smrdí. Dobrý, to snad stačí. Snad už ti stačí, moje světýlko. Snad už nepotřebuješ další. Malý mimino, ok, music box, teď tam někdo bude, kámo, já to úplně cítím, 1 hodina ráno, někdo tam musí být, neříkej mi, že tam někdo nebude teď. Dobrý, učkej, jak to vypadá tady? Hele, někdo tady jde, hraje tam ta hudba, někdo tam jde, podle mě to je zase Foxy, anebo Bonnie. A hele, Foxy, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, udělám to víckrát. Pro jistotku, vy ho musíte probliknout 5krát, ale nemůžete 5krát rychle, protože když ho probliknete, co mám dělat? Co mám dělat? Co mám teď dělat, kámo? Já nevím, co mám dělat! To tady ještě nebylo! Dobrý, není tam, pohoda. Pohoda, pohoda. O, počkej. Foxy, že ty jsi tady? Nejseš, tak počkej, what? Oh no, já zdechnu, já chcípnu, já to úplně vidím. Kámo, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pro jistotu. Víš jak? Musíš pro jistotu, kámo. Počkej, rychle, natahu. Já zdechnu. Foxy mě zabije. Teď mě Foxy zabije, kámo, já to úplně cítím. Oh no, co mám dělat? Schovej se. Dejchej. Dejchej pod tou maskou, brácho. Já vím, že to zvládneš. Já vím, že na to máš sílu. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, dobrý, jdu natahovat. Natahuju. Dobrý. Mrtvej, jsem mrtvej, zdechl jsem, jsem mrtvej, protože jsem nezapomněl. Ale zapomněl zatáhnout tu masku. Dobrý, hele, tohle to byla taková, jak bych to řekl, taková chybička, prostě chybička se vbloudila. Trošku jsem posunul myši jinak, než jsem si úplně představoval, že chci. Hele, já to nevzdávám, já podle mě na tu čtvrtou noc mám, jestli dneska zvládnu, tak budu frajer. Jestli ne, tak furt budu frajer, protože jsem tu třetí noc dal na první pokus. Jako kdybych před pár minutama neříkal, že samochvála smrdí, ale tak. Vy to víte, jsem frajer. Věc, kterou úplně nejvíc nesnáším, je, když zapnu tu noc první a prostě rozjíždí se to. To prostě nemám rád, já chci, aby už to prostě jelo, abych už měl tu flow, víš jak. A? Co to tady bylo? Řvu nějaký děcka venku. Na toho je music box. Tahej. A? Někdo tady? Ne? Nikdo tady není? Dobrý, pohoda. Co pak je? Co pak se děje? Kolik je hodin? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak schovej se, dejchej, až tady bude ten výkřičník červený, tak hnedkom běžím do kamer, dělej, natahuj. Dobrý, v pohodě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pro jistotu, tam dáme tu šťastnou osmičku, ona je šťastná sedmička, ale to je jedna osmička, taky v pohodě. Tak, dobrý, rychle, toč. Toč tím, jako kdyby si točil... Teď jsem na něj zablikal. Osmkrát jsem na něj zablikal. Já jsem asi porušil to pravidlo těch 33 setin, nebo já nevím. Protože pokud jste to nepochopili, tak já na ně musím blikat, ale ne moc rychle. Prostě každý to bliknutí musí prostě trvat díl než 33 setin. Chápeš? O můj bože, kámo, ne. Já jsem si myslel, jak to mám pod kontrolou a teď se dozvídám, že to tak není. Takže, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Doufám, že ceníte to, že se mi třetí noc povedla udělat na první pokus a doufám, že chcete vidět, jak udělám tady tu čtvrtou noc. Pokud ano, zanechte tady like, jak jsem řekl, 10 000 lajků do 24 hodin, do 24 hodin, do jednoho dne je podmínka. Vy to dáte úplně bez problému, protože u minulých videí jste dávali úplně krásný čísla, krásný ohlasy. Dej mi follow na Instagram, zanech tady odběr a zvoneček, zanech tady like. V popise videa máš odkaz na merch, tady ty čepice, budeš mít stejnou čepici jako Porty, kámo. Chceš stejnou čepici, jako mám já? Stejnou čepici, jakou nosím já? Ne? Tak si kup triko. Jak říkám, ta nejnovější kolekce má velký úspěch u vás, takže jestli byste o ní nechtěli přijít, rozhodně si to objednejte, dokud máte možnost. No nic, tohle je teda opravdu všechno. Díky moc všem, kteří tady to video sledovali až sem. Budu velice rád, když se podíváte na nějaký z předchozích videí. Jo, vrátil jsem se ke GTAčku nebo ke Garry's Modu, je to... Ty videa jsou super, jo? Vracím se zpátky do svých starých kolejí, když jsem měl ty největší bomby. No ale pokud se podívat nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím, čus.